Zdravíčko lidičky, krásné ránko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Johnny Priorino a já vás vítám u další epizody Pokémon GO s Prajou. Dámy a pánové, je právě skoro 10 hodin večer, no a dneska má do Pokémon GO být 23 nových Pokémonů. Určitě víme, že je to Aggron, Explode, Flygon a tak dále, tak pojďme teďka rychle jenom na chvilku vyběhnout ven a schválně si potkáme něco nového. Tak jo, pojďme na to! No dámy a pánové, máme tady prvního nového Pokémona, Vishmura, který má být teda celkem hodně běžný. A zatím to tak vypadá, protože když jsem se podíval na Nearby, tak tam nic jináčího než Vishmur nebylo. Tak nevím no, šel jsem jenom na krátkou procházku ven, tak snad toho pochytáme víc než jenom jednoho Vishmura. Ale aspoň jeden novej, to zatím stačí. Tak co, jedna, dvaja, traja, je to tam, je to doma. Takže první Vishmur, který se samozřejmě potom vyvíjí na Loudreda a Exploda. No a je to tam, 620 XP-ku. Vítej, vítej Vishmure. Jo a jinak teďka už mi přišlo info, že Aaron už je shiny. Takže hantěte Aaronky, protože shiny Aggrona. Super použitelnýho mega Pokémona a ještě v shiny verzi. To chcete asi úplně všichni. Tak co, mrkneme ještě na Nearby? Vůbec nic, jenom spoink. No a chytil jsem teďka jednoho Machopa, jak jsem se procházel, říkám Machopa, točit nebudu, no ale konečně medaile na 200 chycených fighting Pokémonů. Já vím, není to úplně moc, ale aspoň něco. No a dámy a pánové, máme tady fakt toho Aarona. Fakt se nám tady spavnul luxusní legendární Aaron, taková pseudolegendárka by se dalo říct, no který bude samozřejmě boostován sněhem. Takže winter počasím, zimním počasím, takže až nám tady bude sněžit, tak Aaronci budou nabustovaní a měli by se spawnovat více, což je úplně mega! A první Aaron, tak to mám fakt radost, protože já jsem čekal, že bude úplně mega vzácnost a vůbec jsem nečekal, že ho chytnu teďka. No a s tím, že tady máme ještě spoustu Machopů a taky Krobata, tak si hnedka můžu chytnout jednoho Krobatka, který je teda chudák jenom tisícovka, ale tak co? Kdy vy jste naposledy chytli Wild Krobata? Tak co, jedna, dva, tři? Ale to už tak zůstane. Na zlatou malinu a na nice. Teďka už jako musí. Co? Výborně. Je doma je tam, takže Krobat. O, pijece Stardustů, 625 dokonce, protože nabustovaný počasím. Tak to už se jinak vyplatí. Tak jo. Aaron a Vishmur, aspoň něco. Tak jo, už doma z večerního lovu. No a dámy a pánové, máme teda aspoň dva první zápisy do Pokédexu a hlavně Aarona. Na něho jsem se hrozně moc těšil, ale na koho se úplně nejvíc těším, tak je Flygon, Trapinch, potom Vibrava a Flygon, že? Nejenom, že ten Trapinch bude asi úplně nejvíc extrémně vzácnej, protože ho prý neviděl snad ještě vůbec nikdo v Česku. Samozřejmě předpokládám, že v době, kdy vy uvidíte tady tohleto video, tak někteří z vás už ho budou mít pochytaného. No ale zatím mi nikdo nedal vědět, Trapinch prostě jak kdyby neexistoval. Tak jsem rád, že to bude aspoň hodně vzácný kousek. No a než se přesuneme teda na všechny novinky, které jsou tady v tomhletom updateu, věci jako Shiny Aaron, Aggron Boss a tak dále, tak bych vám chtěl dát jenom vědět, že tady tuhletu sobotu, 27. budu v Ostravě v Black Lotusu na pre-release, to znamená takové předvydání nové sady do Pokémoních karet. A tady tahleta sada je samozřejmě Sun and Moon Ultra Prism. No a začíná to teda v 9.30, začíná registrace, bude to přibližně asi do 4 hodin. No a je to teda formát Mutant, bude se hrát se 40-kartovými balíčkama a 4 odměnama. Každý dostane samozřejmě 4 boostry, promokartu, 22 karet na dostavení balíčku. No a jako ceny dostanete každý ještě minimálně 3 boostry. Jinak na tenhle ten turnaj je teda vstupné, ale pokud hrajete Pokémon Trading Card Game, tak to fakt doporučuji. Je to sranda, prostě takovej start nový sady. Takže Ultra Prism v sobotu 27. v Black Lotusu. Já dám nějaké info dolů pod video, tak pokud máte zájem, nezapomeňte se tam na to mrknout. Hlavně tam dám odkaz na tu akci. Pojďme teďka si něco povědět o tom všem, co je nového tady v tomhletom updateu.
Tak jedna z prvních věcí, jak už jsem zmiňoval, Aggron může být raid boss. Je to teda čtyřkový raid boss, úplně tak samo jak Tyranitar. No a jaké má teda slabosti, co na něho si vzít? Tak water na něho samozřejmě funguje, ale nejvíc na něho funguje ground a fighting. Na to má dvojitou slabost, takže určitě chcete Machampy, určitě chcete Hyramu, nebo třeba Groudona s Machotem a Zerquakem. Proč ne, ten by určitě mohl fungovat. No a asi to nejdůležitější, co vás zajímá. Jaké CPčka má 100% IV Aggron? No tak když není busnutý počasím, tak je to 1716 CP. 1716, to se bude dobře pamatovat. No a když bude busnutý počasím, tak jeho 100% IV je 2145 CP. Jinak Aggron je busnutý sněhem a když je částečně zataženo. No ale dneska jsme chytli jenom dva nové Pokémony, ale Niantic oznámil 23 nových Pokémonů. Takže jací to jsou? No tak to dáme teďka tady na obrazovku. Tak je to Wishmoor, Loudred a Explode, to je teda ta evoluce toho Wishmoora malého. Potom je tam samozřejmě Nosepass, který se nevyvíjí, Aron, Lyron a Aggron, ti nejsilnější borci z těchto 23 nových Pokémonů. Potom je tam samozřejmě ohnivý Cumlík, no Numel a Kamperut. To jsou prostě takový velbloudi. Potom tady máme samozřejmě Torkala, který se taky nevyvíjí. A moje největší oblíbence, Trapinče, Vibrava a Flygon, nebudou teda úplně jako 3000 CP. Ale prostě je to úplně nejvíc cool Pokémon. Flygon prostě za mě je úplně miláček. No potom tady máme dva kaktusy, Kaknea a Kakturn. No a Baltoy, Claydol, to je taková Cloyster třetí generace, nemá ani zas tak moc CPček, ale je to dokonalý tank. Potom tady máme Fossilii, Lilipa a Cradily, no a další dvě Fossilie, Anorit a Armaldo. No a ještě tady máme dva, kteří mají být teda region specific, Lunaton a Solrock. Tady tihleti dva Pokémoni, jeden je teda měsíček a druhý je jako slunce, no a mají být teda region specific. Zatímco jsme tady viděli v Česku, tak tady máme Lunatona, ale já si úplně nemyslím, že by to byla třeba jako půlka světa Lunaton a půlka světa Solrock. Teda aspoň ne na dlouhou dobu. Ono to tak podle mě bude, ale velmi úplně jednoduše tam Niantic napsal, nebo spíš to bylo na stránce Pokémon.com, že tady tyto dva Pokémoni jsou regionální tak, že nikdy nebudou spolu. Nejenom, že kdo nikdy není spolu. Slunce a měsíc, že jo? Takže podle mě, když bude prostě venku tma, když bude noc, tak tady bude Lunaton a když bude venku světlo, tak tady bude Solrock. Takže v podstatě každý bude v jednu chvíli na půlce planety a potom se budou furt přehazovat, ale to je teda jenom můj názor, že nebudou úplně nejvíc region specific, že budou jenom Lunaton v noci, Solrock ve dne, ale to ještě uvidíme. V podstatě za pár hodin, kdy tady tohleto video bude na YouTube, tak už budeme vědět, už bude docela krásně venku svítit slunko, jestli toho Solrocka teda můžeme chytnout přes den, a nebo je fakt region exclusive. No a když jsme u toho Flygona, tak Trapinč se může vyvinout z 10-kilometrového vajíčka. Tady tohleto už je potvrzené. No a když jsme u vajec, tak Niantic oznámil na Twitteru Get Hatching Trainers po limitovaný čas. Ze všech vajec, co teďka vylíhnete, se vylíhnou jenom Pokémoni z Hoenn regionu, to znamená jenom generace číslo 3. Takže pokud chcete nějaké dobré Gen 3, tak teďka je asi ta nejlepší chvíle vyvíjet vajca. No jinak samozřejmě budete potřebovat ty vajca nové, takže musíte vychodit, co máte teďka u sebe a potom nazbírat nové vajca, protože to, co je ve vajíčku, se rozhodne ve chvíli, kdy ho vytočíte z Pokéstopu. Ne ve chvíli, kdy se vám vylíhne. Takže potřebujete nové vejce, aby v nich byla jenom generace číslo 3. No a ještě takových pár updateů, které teda vyšly minule, ale já jsem o tom nic nenatočil a určitě už o tom všichni víte. Kyogre se dá mnohem lépe chytnout, protože mu zvětšili kruh a nějak ho prostě upravili. No, chytá se teďka fakt o dost lépe, takže doufám, že neskončíte jak já, že tam nebudete ani trefovat míčky. Další taková změna, že míček, který máte zvolený, vám zůstává jako defaultní míček, dokud nerestartujete apku. To znamená, když na nějakého Pokémona hodíte Ultrabal, no a potom kliknete na dalšího Pokémona, tak tam hnedka budete mít nachystaný Ultrabal. A jak jsem říkal, když restartujete aplikaci, tak se vám tam dá zase defaultně Pokéball.
Jo a jinak dá se ještě koupit superinkubátor, takže pokud chcete superinkubátor za 200 coinů, tak do toho teďka se dá nakoupit. Já si teda vždycky radši počkám na nějaký box na ty superinkubátory, on za 200 goldů, to se mi úplně moc nelíbí, to je podle mě drahé, ale kdo chcete superinkubátory, tak za 200 goldíků si je můžete právě koupit. No a jinak, video ze srazu z Community Day, kdy jsme chytali Surfing Pikachu'i a prostě expili jsme, no protože byly dvojité expíky, v podstatě z Lucky Egg jim čtyřnásobné. No, tak tady tohleto video stříhám, docela dlouho mi to trvá, ale nebojte se, myslím na to, bude to jako další video Pokémon GO. No a když jsme u Community Day, tak už bylo oznámeno, že 24. února bude další Community Day, kdy se bude spavnovat mnohem více dratinek, na což se úplně mega těším, protože já svého prvního Dragonite jsem v podstatě udělal až ve chvíli, kdy vyšla Gen 2 a ještě ne ani moc dobrýho, takže mám svého 2300 Dragonite, kterýho jsem stejně nikdy nepoužil, tak je na čase udělat nějakého pořádného dobrého, takže se na tenhle ten event nejvíc těším. A tento Community Day už nebudou teda dvojnásobné XP, ale bude trojnásobný Stardust. Takže našetřete si Starpiece, protože tady chcete mít 3 hodiny fakt zapnutý Starpiece a farmit, protože to bude trojnásobný Stardust plus ještě 50% Stardustu navíc ze Starpiece, to bude prostě hrozná farma. No a to bude pro dnešek asi úplně všechno. Projeli jsme všechny novinky? Já myslím, že jo. Hlavně vy mi nezapomeňte napsat dolů do komentářů, jestli už máte toho Flygona, jestli Solo Rock už se dá teda chytit, no a jak si vůbec užíváte nové Pokémony, protože já jsem se tady na tohleto fakt hrozně moc těšil, a Grun a Flygon. Hlavně teda pro mě, já jsem hrozně nadšený z Flygona, moc se těším. Až si chytnu prvního Trapinče, a jestli bude dobrý, tak na něho vyvalím 100 candy, rare candy. Ať ho máme co nejdřív. Takže dámy a pánové, mějte se moc krásně, pište básně a já se s vámi uvidím zase v další epizodě. Takže čau zatím.